Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního videa a ukážu vám moje šlech koně. Je to hrozně super, mám je ráda a mám i pravýho jednoho koně. Ukážu vám první, co jsem dostala k Vánocům. Jsou hrozně super a hned vám je budu pomenovávat. Tak jdeme na to! Tohle je Čeký. Spíš ji říkám Duho. Je to kluk, takže Duch. Basti, oslík Hugo, Hugo, Tečka, Jacky, Wolfy, Tečka, Štístko, Smoukina, Bak, Smoke, Jessica a Grant. To jsou mý šlech koně. Někdy vám natočím video o mýho pravýho koně, jenomže teď u něj nejsem a mám ho v Němčicích. Budu natáčet určitě i jiný videa. Třeba se šlech koněma. Zítra určitě vydám video. Půjdu ven a zajezdíme si na kolečkových brustích. Uvidíme, možná to vydám někdy jindy a možná to natočím taky někdy jindy. Ale teď musím dát všechny moje koně na poličku. Takže mi s tím můžete pomoct. A ukážu vám zatím mezi tím moje páry. Tak jdem na to. Takže mám první pár Smokina se Smokem. A zkuste si, a víte, na jakou poličku patří. Patří na tuto. Kde sem postavím, aby nespadly. Tak, teď tady mám další pár. Je to taky dobrý pár, jsou to tu ty dva. Ty patří na tuto poličku. A sakr, ty koně mi z té poličky furt padaj. Ale to nevadí, protože já je tam nikdy neumím nikdy postavit správně. To je ten problém. A nedivte se, co mi to furt žvíká se v puse. Já totiž něco mám se zubem, ale to je jedno. Proto mi to tam furt tak vrže. Tohle patří na tuto poličku. Já se omlouvám, že takhle to. Teď mi spadla dečka pro koně. A prostě se omlouvám, že takhle to... Že takhle musíš vždycky tu obrátit, ale to nevadí. Pak tady mám tenhle pár. Ty patří sem na tuhle poličku. A teď už tady mám ostatní jenom takhle pět těch zapomínáčků. Takže ukážu vám, kam patří Tečka, kam patří ostatní a možná, že budou i nějaké otázky a odpovědi. Takže já vám to ukážu, sem patří, sem patří, sem patří, takhle všichni, sem patří, takhle všichni. A pokud udělám něco někdy špatně, a ještě jsem zapomněla na kočičku. Jo, kočička Kufinka jen tak mimochodem. A ta patří na jedno z těch koní, jenomže mi tam někdy i nechce držet. Mám chuť hrozně na tuto čokoládu, ale já si ji nemůžu dát. Mám tady VR-ka. Takhle dvě. Budu o jedno tohle VR-ko budu soutěžit. Takže mi napište, kdo z vás mi napíše jako první, jsi úžasná, tak dostane tohle VR-ko. A ukážu vám, jak se to používá. Takže takhle. To máte to VR-ko, tady to jenom otevřete. A takhle sem stačíte mobil. Ukazuju to na mém mobilu, takže mě teď nevidíte, vidíte černotu. Já bych se to právě nějak mohla vystavit. Můžete mě vidět spíš zblíženou hodně. Moje voko!
Je to blbost, já vím. Ale je to úžasná věc, zkoušela jsem to. Takže soutěží se o VR-ko od Gillette. Vidíte to tady? Zotčím správně. Od Gillette. Je to Super Hero. Mám dvakrát, jedno si nechám a jednou o to budete soutěžit. Takže ještě jednou. Napište, jsi in a jsi nejlepší. Jako, dejte like, odběr a uvidíme se zítra. Možná zítra. A ahoj!